Já všechny zdravím z našeho libereckého showroomu. Dnešní téma německý řeznický nože Frieder Dick. My máme na e-shopu zařazený jako filetovací nože. Frieder Dick dělá x desítek variant různých nožů. Proč máme zařazený tyhle filetovací nože v našem sortimentu, je úplně jednoduchý. Já jsem se s nimi vlastně před lety, nebo vůbec jako během těch let potkával v Norsku, vlastně na kútrech mezi profesionálními rybářema a nikdo z nich neměl filetovací nože jako v té většině, kterou si koupíte dneska na e-shopech, typu Martiny, podobně do nějakých čínských verzí, kam to jde, ale byly tam vždycky mezi těma profíkama dva druhy nožů. Jeden byl buď to Wenger, anebo byl Frieder Dick, z jednoho prostého důvodu, protože jsou to vlastně primárně udělané řeznické nože, které mají vysokou kvalitu, cena, poměr, výkon úplně bez diskuze. Možná to nevypadá jako klasický filetovací nůž, ale tyhle nože umějí neuvěřitelné věci. Zrovna tyhle verze, které já tady mám vystavený na tom špáku teďka, tak jsou poloohebný, to znamená half flex, tohle je nějaká 1,20. Já to ukážu na tu kameru, že s tím nožem se opravdu dá dělat všechno možný. Potom je tam nějaká 18 cm verze, 15 cm, to bych vám asi úplně nedoporučoval. Samozřejmě jsou tam různý tvary těch nožů, někomu je třeba příjemnější, malinkoštíhlejší čepel. Já osobně používám nejvíc tady tu 1,20. To je prostě čepel, která je ideální potom na takovýto filetování mořských ryb. Dá se to, my tady máme hrozný blázinec, teď na mě koukají tady dvě ženský, teďka jako spouza výlohy, no teď ten mazec. Takže já to asi za chvilku střihnu, jsou teda docela pěkný. Ach bože, no nic, takže to jsem se v tom trochu zamotal, jedeme dál, jo. Super jsou tyhle ty nůžky Frieder Dick, vypadá to asi hodně divně, nicméně, když potřebujete z té ryby opravdu odstřihnout něco, co nejde uříznout nožem, jsou tam kosti, cokoliv, tak tyhle ty nůžky jsou absolutně fantastický, stojí asi 1500, ale nemají chybu. Co je ještě úplně špičková věc, dá se k tomu noži dokoupit tato krytka, je to koncipovaný nějakých 21 cm, strašně praktická záležitost. Mějte se fajnově, když tak si to objednejte přes internet, máme to zařazený v sekci filetování, anebo se stavte tady u nás a já vám tomu povím ještě daleko víc. Mějte se fajnově. Čau.